Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak jste viděli jistě v programu Svobodného rádia Studia Beta, je náš kamarád, dobrý známý a skvělý informátor, pan Zdeněk Jitra. Zdeněk dnes není vedle mne ve studiu, protože ho postihla jakési nachlazení, takže necestoval z Německa, tak si budeme povídat po Skypeu. Takže pokud by tam byly nějaké výpadky, tak nám to promiňte. Ten Skype je, no, znáte to, jak to chodí, ta technika. Takže, Zdeňku, jak se slyšíme? Takže já zdravím posluchače, zdravím i tebe, Vladimíre, do studia a já doufám, že se slyšíme dobře. Já teda zatím slyším všechno, takže... Já taky. Takže tak to... dobrý večer přeju. Tak, dobrý večer. Tak v první řadě... Po světě zase probíhají to šílenství s těmi klimatologickými stávkami za klimatologii nebo za klima, za záchranu klimatu. Já to považuji za nesmysl. A velice zajímavé je, že už teď zase stávkují v pátek děti, ale o prázdninách to se nestávkovalo. A druhá věc, já nevím, jak u vás, a ptám se, mě by zajímalo, proč se musí zameškávat školní výuka, proč ty děti, ty stávkující, nejdou stávkovat například v sobotu. Tak jak to je u vás v Německu? Tak já nevím přesně, jak oni to odůvodňují. Nicméně ty stávky, nebo průběh těch stávek tady v Německu probíhá poněkud divočeji než v České republice. Já jsem dneska dopoledne musel na chvilku si odběhnout ven a samozřejmě už i tady, jak bydlím, tak byli vidět lidi s transparentama. Vladimíre, to byli takový lidi, jak byli z těch 70. let, takový ty květinoví demonstranti, tak něco podobného, ale k té agresivitě tady už dneska ráno právě ti uvědomělí studenti třeba zablokovali křižovatky a udělali to tak, že oni vzali takovou tu výstražnou plastovou pásku a vlastně od jednoho sloupu veřejného osvětlení ji natáhli přes celou silnici až k druhýmu. Ano, a takhle vlastně udělali takový čtverec přes celou křižovatku, takže auta prostě zůstaly stát. Jo. Takže takovýmhle způsobem se začalo stávkovat i tady v Německu právě za to takzvaný klima. Zdeňku, když jsi to tak viděl a podíváš se na historické fotografie ze 30. let v Německu, nepřipomíná ti to podobné řádění SA manu a později Hitlerjugend? Tak samozřejmě připomíná, a já k tomu ještě, Vladimíre, doplním i pro posluchače, že vlastně tady mezi těmi stávkujícími lze docela jednoduše identifikovat i lidi, kteří se účastní například právě demonstrací na podporu migrace. Takže prostě je to pořád jedna a ta samá sorta lidí. Teďkon díky tomu tématu klimatu k sobě samozřejmě strhli, nebo jestli se do toho zamíchali, i vlastně žáky a studenty, což je samozřejmě, to si nebudeme nalhávat, záměr zmanipulovat mládež. Takže ano, je to úplně to samé a v podstatě i na těch lidích je vidět taková jako agresivita, jo? Protože já jsem třeba dneska byl svědkem toho, že když jsem vešel do U-Bahnu, do podzemní dráhy, tak tam byly právě s těmi transparenty a tam se nějaká paní jako tam s nima chtěla diskutovat a prostě ta, jako byla dost řekněme takovým
ne zrovna přátelským tónem vyzvána k tomu, ať si jako všímá svýho a jde si po svým. Jo. Takže je to jedna a ta samá sorta lidí a samozřejmě za následek nebo důsledkem toho je další, jak používá protistrana ten výraz ráda štěpení společnosti. Já jenom čekám a s obavami čekám, kdy se začne dít, nejenom u vás v Německu, kde tomu mají velice blízko, ale kde, protože ta agresivita stoupá i tady u nás, zatím ne ze strany těch dětí, ale ze strany těch vilkařů, tak jenom se obávám, kdy začne něco podobného jako křišťálová noc, kdy se začnou rozbíjet a ono se to už děje. Například sekretariáty SPD nebo ale i KSČM mnohdy jsou cílem útoků, vymlácená okna, rozbité výlohy, takže se obávám, kdy se tihleti militantní protestující oblblí se rešem globalisty a vůbec tím establishmentem, který napomáhá migraci a zničení Evropy, kdy se rozhodnou dělat něco takového, co se dělo v Německu ve 30. letech za oné křišťálové noci. Nemáš taky obavy, když si říkáš, že jsou agresivní ti lidé, mladí lidé, že se to může zvrtnout nějaké páchání násilí na majetcích, tak jako se to dělo třeba minulého Silvestra nebo předminulého Silvestra v Paříži, kdy migranti zapálili přes 1000 aut? Tak já si tady nedělám žádný iluze, já s tím dokonce počítám, že jednou tohle to přijde a to můžu i říct, za jaký situace, to v momentě, kdy nás zasáhnou ne jako taková nějaká ekonomická krize, ale její důsledky, protože ekonomická krize, a mluvila o tom Alice Weidel v Bundestagu minulý týden, už je rozjetá. Tam akorát se čeká na to, kdy vlastně ta nafouknutá bublina už jenom praskne a splaskne. A v ten moment samozřejmě začne to, o čem my se tady bavíme. A to, že tato v podstatě hrozba, protože ona to je hrozba, je reálná, tak nemusíme chodit daleko, stačí si vzpomenout na události v Hamburku, kdy vlastně půlka Hamburku byla jak válečná zóna při summitu, tuším, teď nevím, jestli G7 nebo G20, myslím, že G20, a kdy tam prostě tyhle liberální levičáci plus Antifa a další půlku města dali hůru nohama. Tam hoře, tam byly škody na majetku neuvěřitelný, tam se kradlo, rabovalo, vypalovaly se auta. Takže tato hra s tím klimatem je velice nebezpečná, protože samozřejmě tady se poukazuje hlavně na tu takzvanou pseudoškodlivost aut a s tím spojený teda výfukový plyny a CO2. A já se obávám toho, že pokud tato hysterie bude pokračovat a bude se prohlubovat, tak jednoho krásného dne opravdu, a nemusí to trvat dlouho, se dočkáme toho, kdy nám tady začnou v ulicích hořet auta ve velkým a začnou se páchat škody na soukromý majetku. Tím to začne. Samozřejmě začnou mlít lidi mezi sebou. Ano, tím to začne. Jenom taková připomínka. Jedna ze zemí, kde je největší elektrifikace automobilového průmyslu, je Dánsko. A já jsem četl tento týden informaci o tom, že teď, jak se trochu ochladilo a ty elektroautomobily musí topit, tak jsou tam výpadky v celých čtvrtích, protože ti lidé přijedou z té práce a zapínají si ty elektromobily do těch zásuvek a ta síť to neunese, takže už teď tam jsou takové lokální blackouty zaviněné těmi elektromobily.
Ale ptám se tě, Zděnku, my oba dva víme, že ty výfukové plyny z těch benzínových a naftových motorů jsou jenom malá kapička k tomu, ničení k toho klimatu. Ale jestli pak tam někdy taky někdo na těch protestech hovoří o tom, že je tady 6 000 velkých obřích námořních lodí, které to klima ničí, jedna ta loď zničí to klima asi jako 100 000 aut. A o tom, jestli taky něco mluví, nebo o letadlech, která, nákladních letadlech, která dovážejí dnes a denně z jedné strany na druhou stranu světa, potraviny, tak jestli pak taky o tom tam hovoří ti řečníci, a nebo jenom se soustředují na ty auta. Oni jedou podle předem navrženého scénáře. To znamená, že oni se soustředí na věci, na kterých je závislá národní ekonomika. To znamená na automobilový průmysl, na elektrárny a na tyhle ty věci. O těch záležitostech, jo, a samozřejmě na letecký průmysl také, ale spíš na tu osobní dopravu, než na tu nákladní. A o lodích teda jsem zatím nic neslyšel. Mimochodem, jenom připomínám, že ta akce Gréty, kdy plula tou lodí do New Yorku, tak ta byla vlastně kompenzována šesti lety letadel. Ano. Kdyby tam letěla přímo letadlem, tak žádné další letadlo přelétávat nemuselo. Kritici těch grétiných nápadů, i když my víme, že to nejsou její nápady, a nazveme to tak, tak oni si z toho dělali samozřejmě i mediálně srandu. A to v takovém rozsahu, že nakonec o tom museli teda psát nebo podávat zprávy i mainstreamový média. Jinak já ještě jenom k těm autům, jak si hovořil Vladimír o těch elektromobilech, tak tady je jeden zásadní problém ještě přímo s těmi, nebo dva problémy s těmi bateriemi. Protože za prvý jedna ta baterie pro takový normální auto váží přes půl tuny. A samozřejmě, aby to auto takovouhle hmotnost utáhlo, tak potřebuje mít vyšší výkon. A ten výkon si vezme právě na ty elektrické energii. Takže v podstatě ty auta jsou neekologické, protože to, co by spálil normálně to auto, benzín nebo naftu, tak by v tom propočtu bylo méně škodlivý, než to, co vyprodukuje elektrárna právě na dobití jedné té baterie. Jestli jsem to řekl pochopitelně nebo srozumitelně. Ano, to ještě není všechno, Zdenku. Výroba jedné té litiové baterie, tak ta znečistí životní prostředí asi jako když by 10 aut jezdilo celý měsíc 24 hodin denně. Ano, ta výroba navíc. To je ten druhý důvod, o kterém jsem chtěl mluvit. Já se omlouvám, nevěděl jsem to. Nevadí. Ještě třetí důvod tam je. Tyto baterie vydrží zhruba 3 roky provozu, pak se budou muset vyhodit, což je veliký ekologický problém, jak s tím nakládat, a musí se tam dát nová ta baterie. Přičemž ta baterie stojí asi 70% ceny toho vozidla. Takže je to jenom humbuk, který má podle mého názoru jeden jediný význam, a to je znemožnit svobodné cestování obyvatel Evropy, protože nikde jinde, na žádném jiném kontinentu ve světě se toto šílenství vůbec neuvažuje. Počínaje Amerikami oběma, Asií, Afrikou neprovozuje, Austrálií, jenom Evropa. Ano, paní Merkelová se mimochodem k tomu tuším taky minulý týden vyjádřila a řekla, že na jednu stranu jako chápe,
tu kritiku a vnímají, ale na druhou stranu, že za každou cenu by Evropa, ona, protože ona má takovou tu utkvělou představu, že jako vůdce musí mluvit za celou Evropu, ona i tak mluví, tak Evropa nevidí jediný důvod, proč by Evropa nemohla být vlastně tím prvním příkladem té změny k té lepší ekologii nebo k té záchraně toho klimatu. Takže a ještě k tomu dodala, a to jsem právě chtěl dodat, to je to nejdůležitější, to je další vlastně z jejich dílů My to zvládnem, Wir schaffen das, protože ona to skutečně znovu v souvislosti s tou ekologií a s tím postupem takto uvedla. Ano, ona si zřejmě vůbec neuvědomuje, že to je podvod na lidi, na Evropany. Teď jsme si řekli, že elektromobily jsou mnohem škodlivější ekologicky než motorová vozidla na jakýkoliv druh paliva. Nehledě na to, že jsem nedávno, je to tak asi měsíc, četl studii koncernu Volkswagen, pod který patří naše Škodovka, kde moderní naftové motory vyprodukují mnohem méně škodlivých emisí, nežli vyžádá se náklad na stejný počet ujetých kilometrů elektromobil s tím vypouštěním těch emisí z komínů tepelných elektráren. No, ono to i souvisí, že jo. Tam třeba, když, jak jsem mluvil o té hmotnosti té baterky, to je jako když člověk veze plný auto lidí, 4 lidí, dospělých a relativně těžkých, tak vlastně takhle v tom elektromobilu, když jede člověk sám, tak má tu samou váhu jako benzínový motor úplně naložený. Jo? A tam je to prostě jasný, tam je to nespochybnitelný. Jinak já k tomu ještě doplním jednu věc, samozřejmě Dánsko, tam oni se snaží o ty inovace i jiným směrem v tom automobilovém průmyslu. Oni tam měli, myslím, že to zastavili, auta na ten vysloveně vodíkový pohon, jenomže jim tam před pár týdny začaly vybuchovat ty čerpací stanice na ten vodík, takže uznali, že je to opravdu nebezpečný a zastavili to. Takže to jenom ještě k tomu. A já ještě k tomu dodám jednu takovou vlastní osobní poznámku. Když už tady se bavíme o té ekologii a když už tady někdo chce teda dávat nějaký ekologický nápady, tak oni už ty nápady existují, dokonce v Německu jsou povolený i TÜV, to znamená, to je něco jako STK v České republice. A to jsou v podstatě, to je takový zařízení, který se namontuje k motoru auta a leje se do něj destilovaná voda. A v podstatě to auto sníží spotřebu pohonejch látek, to znamená benzínu, nevím, jestli to jde na naftu, ale na benzín 100%, tak tu spotřebu sníží zhruba o 90%. Mm-hmm. A já, kdybych to neviděl, tak o tom nebudu radši mluvit, ale já jsem to viděl a dokonce jsem v takovém autě i několikrát jel. Jo? A v podstatě oni tady tyhle ty, řekněme, inovativní záležitosti už dávno jsou, jenom se to hold nehodí koncernům a zájmovým skupinám, které se právě schovávají za takovými akcemi jako Friday for Future a podobně. Tak jenom co se týče té vody, tak ten vynález není vůbec nic nového, protože ten, kdo se zabývá druhou světovou válkou, tak ví, že když anglická Air Force, anglické letectvo, otáčelo otáčelo směrem do země nebo do moře, tak využívali Spitfirey forsáže. To bylo, že střikovali předehřátou vodu pod tlakem do motoru a tím krátkodobě zvýšili
ohromně zvýšili výkon motoru, tím se zvýšila rychlost, že oni tu F1 nebo V1 doletěli, křídlem ji otočili a pustili ji třeba do moře nad kanálem. Problém byl v tom, že ty motory tehdy, po, myslím, že dvou použití té forsáže vodní, tak museli jít na, v podstatě na opravu, museli se překroužkovat a tak dále. Takže technologie už je dál, ale ten vynález s tou vodou je už opravdu dost starý. Tak to je, tak jenom, to je, jenom to je zajímavý, okraj. To jsem nevěděl třeba. A, tak ano, to používali anglický Spitfirey. A oni v podstatě otáčeli ty V2, ne, to byly balistické rakety, to oni ty lítali balistickou dráhou vysoko, padali, tak tam se nedostali, ale ty, ty pouzdační motory na těch V1, tak ty lítali poměrně pomalu, oni je jsou forsáži dolítli a otočili je k zemi. Zachránili tím spoustu životů třeba v Londýně, protože se to naučili dělat. No, to je jenom tak na okraji. Ale vrátíme se k tomu nebezpečí migrace. Já jsem teď četl, že tím, jak byl odstaven Salvini, tak se otevřely brány Itálie do kořán uprchlíkům. Dneska jsem četl, že se tam na tém libijském pobřeží srotilo na 90 tisíc lidí, kteří se vehementně chtějí dostat do té Itálie nebo do Řecka, a oni tam mají na to nějaký pořadník, nebo já nevím, jak to dělají, ale zkrátka, oni tam utíkají z těch detenčních táborů, že Libyjci do nich začali střílet a už jednoho zastřelili. A toto je nebezpečí tím, že bude Evropská unie, a zase o tom řval stále ještě úřadující Jean-Claude Juncker, bude muset přebírat migranty. A teď se podívejme, jestli máš nějaké nové informace o Istanbulské smlouvě. Já jsem se bavil s Tomiem Okamurou a s dalšími poslanci zatím. Je to pravda, že to bylo původně na pořadu teď začátkem září, ale vláda, tedy především Andrej Babiš, ano, to tam nedali. Vůbec se neví, kdy se to má projednávat. Máš nějaké nové informace, co se týče Istanbulské smlouvy nebo úmluvy? Mám nové informace, a to, ty se právě týkají těch plánovaných termínů. Není žádným tajemstvím, že paní Válková se strašně teď angažuje v tom, aby byla ratifikována Istanbulská úmluva. A já jsem se dozvěděl, že je tady velký tlak na to, aby právě ratifikace Istanbulské úmluvy přišla na stůl už v říjnu do sněmovny, a že tento termín bude pravděpodobně už vyplněn. Takže v říjnu by se to mělo projednávat. Není to na 100%, ale ta pravděpodobnost je tam tentokrát hodně vysoká. A co se týče Istanbulské úmluvy, tak tady k tomu mám další informace. A jednou z takových celkem zajímavých informací je, že od výbor pro práva žen a muž, nebo pro zrovnoprávnění žen a mužů, tak nějak se to jmenuje, při úřadu vlády na facebookových stránkách založil, nebo na Facebooku založil facebookové stránky s názvem Istanbulská úmluva. Tyto stránky skutečně spadají přímo pod úřad vlády a vede je tam mimo teda pana Šafaříka, tak je tam vedou ještě další lidi právě tady z toho výboru napojení přímo na neziskový organizace. A nám se povedla jedna věc, jedna velice dobrá věc. A to ta, že jsme tam s nimi rozvinuli docela věcnou diskuzi s tím, že v podstatě ono to bylo podobně jako
na sociálních sítích neziskové organizace Jsme fér. Oni tam žili v takové bublině, kdy jim to tam moc lidí nekomentovalo, nelajkovalo, maximálně tam někdo prostě to jenom jako pozitivně takovým tím smajlíkem volajkoval a to bylo všechno. A jak jsme se tam do nich pustili my, tak tam začaly opravdu ty diskuze být velice, velice živý, velice divoký. A jeden z hlavních požadavků, a to je důležitý, je ten, aby byla do českého jazyka přeložená důvodová zpráva Rady Evropy k Istanbulské úmluvě. Protože ta důvodová zpráva Rady Evropy je naprosto zásadní. Ta totiž to vysvětluje, jak má být Istanbulská úmluva po její ratifikaci prováděna. Dále vysvětluje veškeré pojmy, které jsou v té Istanbulské úmluvě používány, to znamená, co je genderově podmíněný násilí, genderový mainstreaming a tak dále a tak dále. Dále právě tam najdeme vlastně téměř ve všech odstavcích slovo gender nebo výraz gender i tam, kde se vlastně v těch odstavcích v Istanbulské úmluvě vůbec neobjevuje. A důležitá je samozřejmě také v tom, že ona vlastně popisuje, jak jsem říkal, to provádění. To znamená, že tam, pokud bude zveřejněna tato důvodová zpráva, tak už odpadnou diskuze vlastně o tom, co vlastně, jaký ten článek v té Istanbulské úmluvě znamená. Protože ta důvodová zpráva to opravdu velice, řekněme, detailně rozebírá a jasně říká, co a jak má být prováděno. Takže tady jsme tam rozvinuli tuto diskuzi na tu důvodovou zprávu Rady Evropy. Bohužel, a to se třeba český ženský lobby a tomuhle tomu výboru pro zrovnoprávnění mužů a žen a podobným strukturám povedlo velice dobře. A to že oni se vlastně od začátku, co vlastně začalo to téma Istanbulská úmluva, tak oni se ohánějí důvodovou zprávou. Jenomže to je důvodová zpráva Evropské komise, která jen a pouze říká, proč Evropská unie by měla přistoupit společně k té ratifikaci. Ale ona vůbec nevysvětluje podstatu a detaily právě ty Istanbulské úmluvy. To vysvětluje ta důvodová zpráva Rady Evropy. Ještě pro zajímavost, oficiální stránky právě k Istanbulské úmluvě v českém jazyce, které jsou taky spravovaný právě těma neziskovými organizacemi, tímhle výborem a tak dále, tak tam mají spoustu dokumentů i v českém jazyce, i v angličtině, tady k té Istanbulské úmluvě, ale jediný, co tam nemají, tak je právě důvodová zpráva Rady Evropy. A dobře to tam okomentoval na tom Facebooku právě jeden, co tam diskutující, on řekl, že on tam napsal, že protože oni se tam začali ohánět tím, že ta důvodová zpráva nejdřív neexistuje, potom teda jakože existuje, ale není vůbec důležitá, tak jeden člověk jim tam napsal, že to je jako koupit si televizi bez manuálu k použití. A já bych to přirovnal ještě k jedné věci, to je jako koupit si auto bez technického průkazu. Prostě tyhle prostě důvodové zprávy a kor od vydavatele takovýhle smlouvy mezinárodní jsou naprosto důležitý a dokonce i důležitější než ta úmluva sama. Jo, takže teďkon jsme teda spustili takovou nátlakovou akci na to, aby byla oficiálně tato důvodová zpráva přeložena. Ona má nějakých 70 stran, ale ona odkazuje na další dokumenty,
Takže dohromady to činí asi 500 stran, ale ono by stačilo těch 70, tam je to všecko popsané v podstatě. A uvidíme, zapojilo se nám do toho několik stovek lidí, takže uvidíme, jestli se nám to podaří. Ono v podstatě to má podobný průběh, jako měly globální pakty, kdy se o nich nemluvilo a potom prostě pod tlakem té veřejnosti a určitých poslanců a politických stran nakonec teda, tak musela být oficiálně teda globální pakty přeloženy a zveřejněny. A já doufám, že toto se stane i právě v případě Istanbulské úmluvy. Protože já nepochybuji o tom, že až si poslanci přečtou tu důvodovou zprávu Rady Evropy, tak že někteří z nich na to změní názor, na celou Istanbulskou úmluvu, a že ta diskuze bude, a to je druhý důležitý fakt, že ta diskuze potom bude mnohem věcnější, protože už bude každému jasný, co v té Istanbulské úmluvě je, co se jím myslí a co se s ní zamýšlí. Takže to je taková jedna důležitá zpráva, ještě co se týče tedy té Istanbulské úmluvy. A jak jsem říkal, jsou tady obrovský tlaky na to, aby to projednávání o té ratifikaci bylo už teďkon v říjnu, a jako vypadá to, že pravděpodobně to v říjnu bude. Tak ještě jednou zopakuj, prosím, Zdeňku. To se, ta důvodová zpráva je napsaná Radou Evropy. Ano. Ne Evropskou radou, ale Radou Evropy. Ano. Abychom si ujasnili pojmy, protože Evropská rada, tam jsou určitý poslanci, tam je mimo jiné i Jiří Kobza, ale Rada Evropy, tam jsou prezidenti a premiéři států. Takže Rada Evropy, já tuto informaci okamžitě po vysílání předám. Promiň, Vladimíre, já tě přeruším, já se omlouvám. Rada Evropy je to společenství těch evropských států, a vlastně po tom, co se rozšířila Evropská unie, tak Radě Evropy, jejím hlavním takovým účelem jsou právě lidský práva. Evropská rada, ta je při Evropské unii, a to je to, o čem si ty hovořil, že tam jsou ty různí, doufám, že jsem to tak dobře pochopil. Tak, že jsou tam dobře, protože se to plete, mně se to taky samotnému plete. Jo. Já vím, že v jednom je Jirka Kobza stálým členem. Mm-hmm. To je v té Radě Evropy. Takže mm-hmm. já mu dám, on je teďka v zahraničí, nicméně pošlu SMS-ku a pošlu to i Tomiovi, mm-hmm. aby trvali na přeložení a zveřejnění ve sněmovně tu důvodovou zprávu Rady Evropy, protože to je velice důležité, a udělám to okamžitě po vysílání, právě protože nás začíná honit čas. Ano, ono totiž to, Vladimíre a vážení posluchači, Istanbulskou úmluvu, jak jsem říkal, že Rada Evropy se vlastně zabývá, nebo jí zbyly v kompetencích ty lidský práva, tak Istanbulskou úmluvu vydala sama Rada Evropy. Tu nevydala Evropská unie. Yeah. Evropská unie ji pouze převzala a podpořila a snaží se ji protlačit po celé Evropské unii. Ale je to produktem Rady Evropy. A proto je ta důvodová zpráva Rady Evropy tak důležitá, protože pochází od stejného tvůrce. Jasně, jasně. Mm-hmm. Jasně, je potřeba, aby se to dozvěděli nejenom poslanci, ale i veřejnost. Protože, jak jsi říkal, já ji neznám taky, já jsem to v životě neviděl, takže pravděpodobně tam je přesně popsaný manuál, jak na nás. Tak, úplně přesně si to Vladimír řekl, je to manuál k Istanbulské úmluvě, popisuje ji detailně a říká ta důvodová zpráva, jak ji máme po ratifikaci i provádět. A znovu opakuji to, co jsem říkal, v každém článku je slovo gender. Téměř opravdu v každém. Jo? Přitom v té Istanbulské úmluvě, protože to je jenom taková zkrácená verze v podstatě. Ano. Jo? Tak tam to slovo gender nenajdeme.
ale ta důvodová zpráva, ta už ho tam pěkně má. Takže tohle je velice důležitý a je perfektní, že se to dostane i teď k poslancům, aby trvali na přeložení právě téhle důvodové zprávy. Mimochodem, tahle důvodová zpráva je k dispozici v anglickém jazyce přímo na stránkách Rady Evropy. Tam je, ale na českých stránkách ji nenajdete vůbec nikde. A je to právě ta důvodová zpráva, a tím jsem si jist, o kterým mluvil kdysi pan profesor Piťha, kvůli který na něj bylo podáno trestní oznámení. Protože on jí číst musel. Pan Piťha mluvil o více důvodových zpráv. Jo? A samozřejmě tahle cta je úplně nejzásadnější. A já když jsem jí tenkrát vlastně si přeložil, ale jako ten překlad samozřejmě já ho nemám zkorigovaný, takže ho nemůžu zveřejňovat. Jo? Mimochodem ještě pokud se bavíme o překladu, tak přeložila ho, teď jsem zapomněl to jméno, ta paní, ta ředitelka té asociace těch právníků. Ty ho přeložený mají, ale oni ho taky nebudou zveřejňovat, protože jako ten důvod přesně neznám, ale každopádně je dobře, že ho nezveřejní oni, protože je důležitý, aby ho zveřejnili ti, kteří to mají na zodpovědnost a vlastně jejich je to přímo povinnost. Jo? Takže doufám, že se nám to povede a že se potom teda odborná široká veřejnost a i sami poslanci dozví, o čem vlastně Istanbulská úmluva je. A to, co předvedla, paní Válková s tím, že nechala zhotovit nový překlad, tak to je jí úplně k ničemu. A v podstatě to je k ničemu úplně každému, protože stejně v té důvodové zprávě ten gender je natolik zakotvený, že i kdyby to přeložila do úplně nějakých jiných podob, tak na významu té Istanbulské úmluvy to stejně nic nezmění. Ale ono to je klasická taktika. Ono v těch oficiálních dokumentech, tak tam je takové pozitivní omáčky, jakože zabránit násilí na ženách a takhle dále. Ale potom v těch důvodových zprávách, tom manuálu, tam už nám dávají pěkně za uši. Právě ano. Proto, aby se to co nejméně lidí dozvědělo. A já se obávám, že o tou důvodové zprávě možná neví ani prezident Miloš Zeman. Je potřeba, aby se mu to taky dalo na vědomí. Já myslím, že o tom ví, protože my jsme mu posílali rozbor, já ho mám hotovej a já jsem v tom rozboru právě citoval články jak z Istanbulské úmluvy jako takový, tak jsem tam citoval i vlastně ty samý články obsažený v té důvodové zprávě, protože některý jsem přeložil teda úplně, aby byly opravdu perfektní, s tím, že já jsem to tam do toho v podstatě dal, protože bez té důvodové zprávy je opravdu možný si spoustu věcí v té Istanbulské úmluvě vykládat po svým. Ano. Ale díky té důvodové zprávě to možný není, protože ta hovoří jasně. Jo, samozřejmě já si myslím, že pan prezident Zeman o tom ví a opět tady říkám, že pan prezident stejně tu Istanbulskou úmluvu nepodpoří, jo? No, nebo on právě, ví, se pod ní nepodepsal. Zinku, já jsem o tomhletom hovořil, když tady byl, mám dojem, Tomio Okamura, a on mi sám ukazoval materiál z roku 2018, tedy z loňského roku, kde se prezident Zeman vyjádřil v tom smyslu, že v Istanbulské úmluvě neshledal nic závadného, takže není problém ji schválit. Ovšem v roce 2019 já jsem slyšel záznam vystoupení prezidenta Zemana, někde u nějakých občanů v nějakém městě, kde se ho ta paní přímo ptala na Istanbulskou úmluvu a on řekl, že veškeré ty obsažené
zákony nebo paragrafy nebo články máme v našem právním řádu, takže není potřeba přijímat Istanbulskou úmluvu. Je možné, že to tam řekl nějak, a já tomu špatně rozuměl, nebo změnil názor, nevím. Každopádně já jsem se tady s Okamurou bavil o tom, že by se měl s prezidentem Zemanem setkat, on říkal, že má nějakou plánovou schůzku a že o tom má hovořit, takže já hned teď po vysílání mu budu volat s tím, aby si nechal přeložit tu důvodovou zprávu vyšlou z rady nebo vzešlou z rady Evropy, ano. A aby s tím seznámil prezidenta Zemana, protože to je podpora migrace v podstatě, bezbřehá podpora migrace a on, jak známo, je proti tomu. Takže to mohou slíbit, to udělám hned po vysílání. Tam v Istanbulské umluvě je ten článek, tuším, 60 a 61, ano, 60, který 60, o tom, 61. Který o tom hovoří. Oni se samozřejmě snaží teďkon, česká ženská lobby, tuším to byla, vyvrátit ten takzvaný mýtus, že zde bude, budou přijímány osoby, u kterých se předpokládá, že trpí nebo by mohly trpět genderově podmíněným násilím, že to není pravda, že to vyvrátili. Ale přitom k těmto dvou článkům právě ta důvodová zpráva hovoří naprosto jasně, že to bude, že to je prostě po té ratifikaci tedy, že to bude teda povinnost těch států. Ta důvodová zpráva potom i jasně říká například, že skutečně bude muset být implementováno do našeho školství nový školní učebnice a různý materiály právě, který jsou plný genderu. A jo, tam je to opravdu velice, tam je to opravdu už detailně rozepsaný a to, co kritizují právě odpůrci té ratifikace Istanbulské úmluvy, tak je skutečně téměř všechno pravda. Já jenom upozorním, že v článku 61 a 62 tam se hovoří i o tom, že musí přijmout členské státy Evropské unie lidi, kteří se domnívají, že by mohlo dojít, že by mohlo dojít k páchání genderových trestných činů u nich ve vlasti. Ne, že se stali, že byli terče, ale že se domnívají, že by mohlo dojít. Ano. Takže to znamená, a že jsou ty státy povinni, nebo povinny je přijmout. To znamená, že v podstatě ti migranti jsou velice dobře informovaní o všem, ty jsou tak naučeni, co mají říkat, co mají dělat, takže by tady byl přijatý, musel být přijatý skoro každý. Ne skoro každý, ale úplně každý. A ano, v podstatě každý, kdo by jenom řekl, že by na základě svýho pohlaví, sexuální orientace nebo čeho, že má obavy, že by mohl ve své zemi být nějakým způsobem perzekovan, tak bude mít nárok na azyl. Přesně tak, přesně tak. Je to tak. Je to zrůdnost a já jsem tady měl poslance za SPD, myslím, že to říkal Jirka Kobza, ale teď nejsem jistý, jestli to je tak, jestli to neříkal on, tak se omlouvám, ale padlo tady, že když to nebylo dané na toho 10. září, jak to tam bylo původně plánované, takže je docela možné, že to už vůbec nepřijde na tenhle ten stůl z obavy, aby to nakonec nebylo přijato. Aby to nedopadlo jako na Slovensku, když Slovensko jako první a snad jediný stát Istanbulskou úmluvu slovenský parlament odmítl. Takže nevím, uvidíme. Každopádně budu o tom informovat ještě dneska, protože jestli to bude začátkem října, to máme co nevidět, dneska máme 20. září, takže aby měli dostatek času si vydobít ten překlad té důvodové zprávy. Tak, tak. Jinak já bych sem byl naopak rád, kdyby k tomu jednání došlo, protože já si myslím, že by se ta ratifikace zamítla, a nebo doufám, že by se teda zamítla, protože
já jak teďkon cítím ty, nebo vnímám teda ty nálady ve společnosti, tak to ty pojmy jako gender, o kterých před rokem ještě skoro nikdo nevěděl, a Istanbulská úmluva a tak dále, tak dneska už o tom ví spousta lidí. A já doufám, že ještě se podaří, pokud se přiloží ta důvodová zpráva Rady Evropy, takže se podaří vyvolat ještě na veřejnosti větší zájem, no a vyvolat větší odpor vůči tomu. A že se nám, že se nakonec teda česká vláda rozhodne prostě, že to zamítnou, protože to je opravdu něco neuvěřitelného. Jinak já tady jenom připomenu, že třeba například takoví Bulhaři ti prohlásili celou Istanbulskou úmluvu za protiústavní, takže ji úplně smetli ze stolu. Jinak takže ji taky nepřijali. Ne, samozřejmě, že ne. Když ji prohlásili za protiústavní, tak ji smetli a ne to. Slováci ji taky odmítli ratifikovat. Vlastně ti zastánci, nebo přímo teda ten výbor pro tu rovnoprávnost žen a mužů, tak ti argumentují tím, že ji podepsalo i Polsko. Ratifikovalo. Ratifikovalo. Jenomže Polsko ji sice ratifikovalo, ale s tím, že oni si k tomu vymohli takové výjimky, díky kterým se jim vlastně ten gender a tyhle ty věci vůbec do té legislativy nedostali. Prostě to z toho nechali nějakým způsobem vyškrtat. Jo, takže ono samozřejmě to připomínkování těchto z těch mezinárodních smluv je velice důležitý a já už jsem opravdu naštvaný na ty naše politiky, že oni vůbec nepřipomínkují. Oni prostě to, co dostanou, tak to podepíšou. Jo? A já bych byl rád, kdyby tomu trendu už byl konec a aby jsme se u toho dál do budoucna nemuseli setkávat, jako tomu bylo například u globálních paktů nebo teďkon u ty Istanbulské úmluvy. Prostě politici se na tohle to úplně vykašlali, a v podstatě jsou rozhodnutí to přijmout, alespoň ti, co to podporují, nebo ratifikovat v té podobě, v jaký to je. Přitom nikde není psáno a nikde není dáno, že před ratifikací nebo přijetím jakýkoliv mezinárodní smlouvy nemůžou být tyto smlouvy připomínkovány. Naopak, tyto smlouvy řekněme, termíny a ty příležitosti k tomu připomínkování vždycky jsou, protože se konají různý summity, na který se sjíždějí ty politici a ti, jejich hlavní povinností je to připomínkovat, pokud se jim tam něco nezdá. No a naši politici jaksi toto vůbec nedělají. Ano, bohužel nedělají, protože oni mají mnohem důležitější starosti a to, jakým způsobem donutit nejvyššího státního zastupce Pavla Zemana k tomu, aby zrušil pravomocné odložení případu Čapí hnízdo proti premiérovi Babišovi. A já se právě obávám, jo, mimochodem, Zdenku, co říkáš na to, že se teď strhla vlna odporu opět proti Miloši Zemanovi, protože když už nemůžou na Babiše, tak se vrhli na Zemana, který prohlásil, že pokud by nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman zvrátil rozhodnutí státního zástupce Šarocha a vrchního zástupce v Praze Erazíma, který odložil první a druhý to potvrdil, a takže by v podstatě se jednalo o klasický politický proces, tedy proces s politickým zadáním, a on, že je rozhodnut v tom případě dát Andreji Babiši abolici, to znamená milost, aby se to nemohlo. No a teď se to obnovilo proti Miloši Zemanovi a dokonce
tady samozvaný král Michal I. Minář, tak ten prohlásil, že požaduje na státním zastupitelství předložit plné znění důvodové zprávy o zrušení trestního stíhání premiéra. Umíš si, Zdeňku, představit, že jakýsi samozvaný člověk, který, mladý kluk, který chodí notabene v sudeťáckým pomalu uniformě pro mládežníky, si osobuje takovýhle práva? Jak to vidíš? Ach jo, mimochodem, chystají 28. října zase ohromnou demonstraci právě proti Zemanovi, ale i proti Babišovi, protože oni nepřestanou. Oni chtějí tady ten Majdan vyprovokovat za každou cenu a chtějí zrušit legitimnost demokratických voleb. Tak co na to neříká? Tak to je takovej, takhle, co já to řeknu ze svého pohledu, takže samozřejmě každý má právo si nějakým způsobem vymezovat nebo demonstrovat proti něčemu, co se mu nelíbí, pokud je k tomu teda, pokud k tomu má nějaký důvod. Ovšem to, co se děje proti Miloši Zemanovi hlavně a potom teda proti premiéru Babišovi, tak toto už nejsou, toto už nepovažuji za takový protesty proti něčemu, ale protesty proti někomu za účelem vlastně ho zbavit, řekněme, nějakých těch pozic, ve kterých ti dva jsou. A já to beru jako, aby jsem se přesně vyjádřil, jako štvanici. Tak, to je to výborné slovo, který se hledal. Já už toto nepovažuji jako protest, ale už to považuji jako štvanici proti určitým lidem. A samozřejmě nemusím tady posluchačům vysvětlovat rozdíl mezi protestem a štvanicí. To snad ví každý. To, co si tenhleten samozvaný král, jak si ho nazval, Vladimíre, dovoluje, tak ten ať si klade požadavky, jaký chce. Já neznám do detailu nějak takhle ty zákony, co může státní zastupitelství předkládat a co nesmí, ale je to docela troufalý čin, ironicky řečeno, a jako mně to přijde opravdu, jak ta navedená mládež toho Hitlerjugend. Jo, to jsme zase zpátky, jak jsme se bavili úplně na začátku pořadu. Protože prostě tam je to, tam ty postupy jsou úplně evidentní. Tohle není o ničem jiném, než o naprosto špinavém politickém boji, kde teda opravdu už se neštítí vůbec ničeho. Teď myslím ta strana, která jde proti Miloši Zemanovi. Konec konců my to tady sledujeme nějakých 6 let a vlastně ten tlak nebo nátlak je prostě konstantní. Tady se vůbec nic nemění. Miloš Zeman, ať by udělal, co by udělal, oni si vždycky najdou záminku pro to, aby ho nějakým způsobem takhle proti němu prostě štvali a dělali štvavý kampaně. Bohužel pro nás tedy, oni mají tu výhodu, že jim jdou na ruku jak některý mainstreamový, tak i hlavně veřejnoprávní média. Ale tady musím říct a pochválit teďkon, řekněme, tak jako celkově naší českou společnost, protože lidi nejsou hloupí a přeci jenom i přes tu příšernou masáž mediální proti prezidentu Zemanovi si prezidenta Zemana opět většina zvolila do čela státu. Takže tady je vidět vlastně ta síla vlastně lidí stejně názorově smýšlejících za tím prezidentem Zemanem. Tak on, nedávno jsem četl zase průzkum veřejného mínění a po prázdninovém poklesu
už zase prezident Zeman u 56% lidí je, jako jsou pro něj. To znamená, že ta důvěra, jednala se průzkum veřejného mínění o důvěře k prezidentovi, takže po prázdninových poklesů asi na 47% mu to zase vylezlo na 56%. Takže se znova ukazuje, že to je těch rozumných 56%, kterého v podstatě volili. Ale mně se jednalo z Zdenku o jinou věc. Mm-hmm. Jenom o tom, o té možnosti, jak si jakýkoliv kluk dovolí žádat, důrazně žádat na vrchním pražském státním zastupitelství, aby mu zaslalo oficiální zdůvodnění rozhodnutí o odložení trestního stíhání. Mm. Na to tak nemá žádné právo. To je drzost, namyšlenost a je to v podstatě ukázka tuposti a namyšlenosti toho člověka a jeho kolegů. Já si myslím, Vladimíre, že pan Mynář a vůbec to uskupení Celý milion chvilek, ta přejmenovaná AUVA, když jim to nevyšlo s AUVou, tak ano, z nich se stali Milion chvilek, to víme, že oni jsou samozřejmě někým naváděni. A vítr, odkud vane, to víme taky všichni, to je TOP 09 a podobný uskupení nám všem dobře známý. Takže tohle toto, já bych pana Mynáře zas až tolik nepřeceňoval v jeho inteligenci a já si nemyslím, že všechny nápady, které on vyřkne, že jsou z jeho hlavy. Prostě nicméně teda hroší kůži má, to se mu musí nechat, ale zase na druhou stranu Vladimíra, ať si žádá a ať si klidně žádá 10x, protože jak kdybych já byl v jeho pozici a tohle udělal, tak mě by bylo neskutečně trapně. Jo. Ale a jestli on se chce strapňovat, tak ať se strapňuje, jako tím líp jenom pro nás na druhou stranu. Co myslíš? Ano, je to za prvé, ale za druhé, uvědom si, kolik lidí zblbnul za pomoci veřejnoprávní televize, dneska už veřejnoprávního Českého rozhlasu, mainstreamu, Kalousku, Stan a podobných obskurních partají, kolik lidí oni na tu Letnou zblbli. A na druhou stranu, když byla demonstrace za klasickou rodinu, která je základem státu, tak tam bylo pár lidí. Ano. Dobře, tak teď se teda trošičku dostaneme k těm médiím, protože přesně tenhle příklad, Vladimíre, já jsem chtěl právě naznačit. Když jsme tady měli ten duhový týden v Praze nebo v České republice, protože pak byl ten duhový pochod i někde v Ostravě, tuším, a v Plzni snad, tak toho byly plný média a nejvíc plnou pusu duhy měla Česká televize. A samozřejmě moderátoři, redaktoři a ty štáby a celý týmy český veřejnoprávní televize, ona teda není česká, ona je, tam jsou zahraniční zájmy, ale řekněme týhletý český televize, tak tam všichni se rozplývali nad těmi duhovými pochody, nad těmi menšinami a tak dále. A potom jsme tady měli, jak jsi správně zmínil, minulý víkend pochod pro rodinu, ne, pro rodinu a manželství. A tam se objevil jeden jediný mainstreamový štáb. A jako jediný také přinesl reportáž v televizi. A to byla televize Prima. Nebyla tam Česká televize, nebyly tam vůbec žádný média zastoupený. A tohleto už já považuji za velice varovný. A ne z toho důvodu, že bych byl nějak ješitnej a že by mi tam ta Česká televize zrovna dvakrát chyběla. Ale z toho důvodu, že tam byli vysocí politici, byl tam pan Nacher, ano, byli tam prostě další, vyjadřovali se tam k určitému tématu. A i přesto
tam ta Česká televize vůbec nepřišla, veřejnoprávní, neudělali z toho jedinou reportáž, prostě vůbec nic. A pro mě je to takový varování, takový varovný signál, protože i když samozřejmě my víme, že například akce, které se týkaly migrace, tak pokud se tam na nich objevili nějaký politici, i třeba mainstreamu neoblíbení, to znamená pan Okamura, pan Foldyna a já nevím, kdo ještě další, tak samozřejmě tam ta Česká televize, jenom díky tomu, že tam byli právě, že tam vystoupili různí politici, tak tam byli. Ale tentokrát na tuhle tu akci pro rodinu prostě vůbec nepřišli. A těch politiků tam nebylo málo na té akci. Takže tohle to mi přijde opravdu už varovný. A samozřejmě to souvisí stoprocentně s tím, že se chystá, nebo že je ten velký tlak na právě tu ratifikaci za prvý ty Istanbulské úmluvy. A za druhý, že je tady i tlak na to uzákonění takzvaného manželství pro všechny. Já se k němu za chvilku dostanu, protože k tomu mám taky velice závažné informace. Tak my si teďka Zdeňku dáme do studené přestávku. Tak. A potom se k tomu vrátíme a pak dáme prostor dotazům našich posluchačů. Souhlasíš? Určitě, ale to manželství tam jenom to bude kraťonký, Vladimíre, ale velice závažný a důležitý. Jasně, hned po přestávce se k tomu vrátíme. Prýma, tak jo. Takže tak do 8:45 si dáme pauzu. Ano, dobře. A jsme tady zpět. Zvolám Zdenka do Německa. Slyšíme se? Neslyšíme se zatím ještě. Takže ještě jednou. Halo, halo. Tak koukám, že... A už se tam něco ozývá. Ano, ano, jsem tady. Už se řítíš. Takže ještě jednou dobrý večer, Zdenku. Dobrý večer, já se omlouvám, já tak, jsem přiběhnul na poslední chvíli. Než dáme prostor vám, vážení přátelé, tak Zdeněk by rád popovídal ještě o tom manželství pro všechny, ale já jsem teď dostal o přestávce od Soni Zikmundové informaci o panu Minářovi. A ten nejenom, že za peníze, které mu lidi posílají, byl na exotické dovolené a dává si měsíční velmi vysoký plat, ale teď se dokonce na bulváru objevila informace, že schání si koupit za peníze, které mu lidi posílají, dům. Tak tady aspoň vidíme, co to je za člověka, který zneužívá peněz za prvé od svých chlebodárců a za druhé od lidí, kteří mu posílají těžce vydřené peníze v úmyslu, dobrém úmyslu, a tenhle ten člověk si za to hodlá koupit dům. Takže takhle jenom tak informace. Ona každá ideologie, a my to sledujeme, není to žádným tajemstvím, je samozřejmě velice výhodný biznis. Proto vždycky, když jsou snahy nějakou ideologii protlačit do společnosti, tak vždycky zatím stojí někdo, kdo na tom chce vydělat. Ano, to je prostě logické. A tady, pokud je to tedy pravda o tom panu Minářovi, tak samozřejmě je to krásný a zářný příklad toho. Ano, psal to Blesk, prosím. Aha, no tak v tom případě. Já se omlouvám, že se směju, ale mně už to přijde tak groteskní, jo. Tak to prostě... No, bohužel doufám, že to lidem otevře oči, alespoň. Přesně tak. Já jsem teda, když mi to teďka Soňa říkal, tak já jsem tomu ani nechtěl věřit, tak říkal, ano, psal to bulvár. Tak Zdenku, ty jsi chtěl ještě hovořit o tom manželství pro všechny, tak prosím. Ano. Tak, já než se k tomu dostanu, tak jenom takovou vsuvku zítra, pokud mi bude lepší, já teda doufám, že ano, tak se v Berlíně koná taky pochod pro život a tady organizátoři očekávají vůbec nejvyšší účast vlastně za všechny ty roky, co tento pochod vlastně organizují. Takže já se tam zkusím dostat
a když tak by jsem teda přinesl potom nějaký zprávy. To je první věc. Druhá věc, aby posluchači nezapomněli, nebo ne nezapomněli, ale aby posluchači věděli, tak já jsem nezapomněl na téma Benešových dekretů a já mám kvůli návštěvě archivu v Berlíně právě velice důležitou schůzku v neděli, takže na tomhle tom taky stále pracuji, i když teďkon hoří samozřejmě Istanbulská úmluva, takže ty se věnuju víc, takže to je další věc, informace. A teďkon teda k tomu manželství pro všechny. Já bych byl rád, Vladimíre, kdyby v nějakém z příštích vysílání jsme si to mohli rozebrat trošičku detailněji. Ano, samozřejmě. Ale já teďkon jenom teda nadhodím, že to je velice důležitá informace pro posluchače. Tady, když se řekne veřejně manželství pro všechny a když se řekne registrované partnerství, tak si každý nebo většina lidí, aspoň podle toho, jak to vnímám zase já od veřejnosti, představí to, že se vlastně změní ten zákon o registrovaném partnerství. Já jsem si včera dohledal tu novelizaci. A teďkom prosím vás pozor. Ta novelizace, nebo ta novela zákona, není novela zákona o registrovaném partnerství. Je to novela zákona o manželství. O manželství, které mají teď heterosexuálové. To znamená, že pokud vstoupí v platnost tato novela, tak do budoucna se budou heterosexuální páry vlastně oddávat v rámci té novely zákona manželství pro všechny. Takže homoloby tady dosáhne toho, že vlastně, abych to řekl tak jako jednoduše, zákonem pro homosexuály tam spadnou i většinová heterosexuální společnost. Jo. Je to něco teda, já jsem to předpokládal, že to takhle je. Dokonce jsem se na to ptal i Jany Jochový z Aliance pro rodinu, a tam mi řekla teda, že si není jistá, ale že by to nemělo být, že by se nemělo na klasický zákon o manželství sahat, ale skutečně se jedná o novelu zákona o manželství, takže v podstatě všichni budeme duhoví, jak se říká. To sarkasticky teda, nebo ironicky myšleno. Postaví manželství homosexuálu přesně na roveň klasickému heterosexuálnímu manželství, tak jak ho známe několik tisíc let. Ano, spadne to pod jeden zákon. Mm-hmm. A já tady k tomu jenom dodám ještě jednu důležitou věc. A samozřejmě manželství jako takový, v tom manželství jako takovým, v tom zákoně o manželství, se změní spousta definic. A já tady jenom nadhodím, že například v paragrafu 29 odstavci 2 se slova manželství nebo a tak vypouštějí, ale potom tady je důležitý, a teď dobře poslouchejte, v paragrafu 655 a paragrafu 656 odstavce 1 se slova muže a ženy nahrazují slovy dvou lidí. To znamená, že v podstatě ono to má hodně takovej ten symbolický a i ideologický význam, tu podstatu toho manželství jako takovýho. Protože já si nedokážu představit, že dneska je normální, když teda muž má manželku, tak veřejně, když třeba řekne, no víš, moje žena dneska přišla domů trošku pozdějc, tak místo toho řekne, no víš, moje sezdaná osoba přišla domů dneska trošku pozdějc. To je prostě, já když jsem si to pročítal, jenom opravdu v rychlosti, tak já jsem nestačil zírat. A je to degradace opravdu je to degradace manželství, toho institutu manželství jako takovýho. A v té důvodové zprávě, která je k tomu připojená, opět důvodová zpráva, která to vysvětluje, tak tam je samozřejmě napsáno,
že diskriminace menšin a tak dále a že mají práva homosexuálové a lesby a já nevím kde si co si. Ale přitom já se ptám teda, kde jsou ty práva té většiny. Proč se musí snižovat význam a společenská úroveň tak vážného institutu, jako je manželství kvůli menšině. Protože když oni tam uvádějí, ti navrhovatele této novely, že teda to manželství pro všechny je potřeba z toho důvodu taky, aby se necítili býti tedy ty menšiny homosexuálové a lesby, diskriminování, ale aby jim i vlastně stoupil ten společenský kredit. Tak proč, já se teda ptám, proč je to dělaný na úkor snížení společenského kreditu heterosexuálních párů a toho institutu manželství. Já doufám, že jsem to řekl nějak srozumitelně. Jo. Já bych prostě mě doplnil, to celý, jestli ano. Dovolíš. V podstatě touto novelou zákona o manželství se bude ve všech úředních listinách nahrazovat slovo manžel, manželka, slovy sezdaná osoba. Ano, protože tady potom je další bod 3 v paragrafu 679 odstavce 2 se slova muže a ženy nahrazují slovy zdánlivě sezdaných a slova muže nebo ženu nahrazují slovy zdánlivě sezdané. Jako ano. Zdánlivě sezdané. Jo, to prostě tam, tady je přesně vidět. Tady je úplně na tom je přesně vidět a to jsme u těch zákonů a u toho plánu o nastolení toho genderově neutrálního jazyka, aby úplně vymizela ta identita těch lidí. A to je jedno, jestli identita na základě, jestli rodová identita, biologická identita, sexuální identita. Prostě tady to je naprosto evidentní, že tady je zájem hlavně o to udělat z té společnosti prostě monogamní společnost, kde nikdo nebude mít žádnou identitu a všichni budou patřit, jak se říká, do jednoho pytle. To je něco hroznýho. To je prostě strašná představa. Ano, ale oni už to taky připravují, že se zase otevřelo Overtonovo okno a rozvířila se diskuze o různých těch feministkách, které nechtějí patřit muži, s tím označením třeba Jarmila Nováková. Teď se omlouvám všem Jarmilám Novákovým, já jsem to jako příklad. Ale přitom, kdyby ti lidé, ty feministky znali český jazyk, tak to Nováková není přivlastňující se jméno muži, tedy ženy muži, ale je to označení partnerky toho muže. Protože podle českého jazyka, pravidel českého jazyka, kdyby to bylo přivlastňovací jméno, tak by to nebylo Jarmila Nováková, ale Jarmila Novákova. Jo, to znamená třeba jako králova mušketa, králova garda, to je přivlastňovací, ale Nováková je jenom přiznání, že patří jako rovnoprávný člen k tomu Novákovi. A tohle to, co ty říkáš, tak toto Overtonovo okno s tímhletím přechylováním k tomu zase jenom spěje. Ano, ano. Já jenom tady ještě, Vladimíre, jenom odcituju ještě poslední dvě věty, aby jsme potom měli prostor i tedy pro posluchače, ale to je něco prostě, no poslouchej, v té důvodové zprávě se píše: český právní řád v současné době rozlišuje mezi formálními svazky osob opačného a osob stejného pohlaví. A to zcela bezdůvodně, protože všichni bez rozdílu mohou naplnit účel manželství. A teď pozor, zákon tak poskytuje větší důstojnost a více výhod vztahům heterosexuálních párů. To je prostě naprostej nesmysl. To je, já vám řeknu proč, protože
pokud oni tady řeknou, že všichni bez rozdílu mohou naplnit účel manželství, tak já jenom tady zdůrazním, že účelem manželství je reprodukce. A ty nejsou homosexuální ani lesbické páry bez třetí strany prostě možny. Ano. To prostě nejde. A pokud toto poskytuje větší důstojnost a více výhod vztahu heterosexuálních párů, tak ať mi prosím pěkně někdo vysvětlí, jak. Protože to už se tady dostáváme k těm návrhům FDP a Greenen, zelených, v Německu, který hned po uzákonění manželství pro všechny v roce 2017 začali křičet o tom, že je potřeba manželství pro všechny, teda tady v Německu pod názvem Ehe für alle, rozšířit i na další skupiny osob, a to například na více jak dvě osoby, protože proč by se nemohli sezdat nebo vzít dva homosexuálové a biologická matka, která jim odnosí jejich děti. Jo, to je prostě naprosto něco neuvěřitelného a já bych opravdu velice nerad, aby jsme se do takového stavu dostali i v České republice, protože toto už není manželství, toto už je normální ideologický paskvil, který má devastující následky. Ano, hlavně to má devastující následky na tu budoucí pokolení. No tak to jistě, to každopádně o to tady jde. To je dělané. Tak Zdeno, máme tady telefon, ano. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapole, zdravím vás i vašeho hosta, zdravím všechny posluchače Svobodného rádia, Václav z Plzně. Já bych se ale chtěl vrátit zpět tak nějak k tomu, k těm elektromobilům. Já jsem totiž četl teďka takovou nějakou zprávu o tom, že naše uhelné elektrárny takhle už jsou na konci životnosti. Jaderná elektrárna jedna je v rekonstrukci a ty další ty bloky, tak to je výhledově někde, Bůh ví kde, jestli americký nebo já nevím jaký. A tam bylo jasně řečeno, že de facto budeme mít problémy s energií. Samozřejmě, protože dnes dodáváme do Německa, do Rakouska, všude dodáváme, kde zrušili jedné elektrárny. A pak začne ten problém. Můžete mi na to nějak odpovědět? Díky, hezký večer, naschle. Naschlenou. Tak Vladimíre, chceš na to reagovat jako první? Jedině, tady se pán si odpověděl v podstatě sám. Pokud se tady, a znova se tady objevují z rakouské strany silné snahy o zavření Temelína, tak v podstatě to je jenom další snaha o zničení soběstačnosti České republiky na elektrické energii. Protože bez těch jaderných elektráren, když opravdu jsou uhelné elektrárny na konci životnosti, tak bychom tady tu elektriku neměli. A to se vůbec nejedná jenom o elektromobily. Tady se jedná i o to, že se mají podle norem Evropské unie nahrazovat obnovitelnými zdroji. Ale ty obnovitelné zdroje jsou velice pofiderní. Když hodně fouká, tak nám Němci do naší sítě šoupají spoustu elektřiny přebytečný, kterou nespotřebují, protože tam mají hodně těch větrníků. A my se s tím musíme v rámci té mezinárodní energetické dohody popasovat. Ale pokud nefouká a je zataženo, takže ty obnovitelné zdroje nejdou, no tak my jsme zase povinni jim to vracet, i když bychom neměli svoji vlastní elektřinu. Já tvrdím jednu věc, my se musíme bránit tomu, aby nám tady někdo zakázal to jádro. A naopak, pokud jsou opravdu ty tepelné uhelné elektrárny na konci, protože toho uhlí ubývá, tak je potřeba znova prosadit prodloužení životnosti Dukovan, které tam jsou snad do roku 35, ale teď se jedná o to, aby se prodloužili do roku 50, a přistavět další dva bloky Temelína, protože opravdu toho uhlí ubývá. A pokud to neprosadí Česká republika,
tak se může stát to, co se stává v tom Dánsku, že tam teďka díky těmto opatřením a díky těm množství elektromobilů, tak tam třeba, když se večer nabíjejí auta, tak už nemají elektřinu na osvětlení, veřejné osvětlení ulic. A to i ve městech. Takže se zase vrátíme do středověku povinnosti nosit sebou lucerničky. Řekl si to pěkně, Vladimíre, já k tomu jenom dodám jednu věc, že Lisabonská smlouva hovoří jasně pravomoce nad energetikou v členských státech může převzít i Evropská unie jako taková, takže pokud někde, a tady jako si nedělejme iluze, v Německu právě například dojde k nějaký energetický krizi, tak nás se nikdo ani nebude muset na nic ptát a v podstatě náš proud bude přesměrován do Německa, aby pokryl tamní spotřebu. A my proti tomu nemůžeme ani pípnout, protože ta Lisabonská smlouva je takhle jasně nastavená, jasně to tam takhle říká. Takže to je jenom taková poznámka k tomu. Tak tady nám poslal Jirka z Pardubic ohromně dlouhou SMSku. Já bych prosil, aby to bylo příště stručnější, protože to je hrozný. Strašně zdravím, těch lodí, co jste zmínili, je bohužel cirka 60 tisíc. Ale pane Jirko, mýlíte se. 60 tisíc lodí je všech lodí. Já jsem hovořil o 6 tisících superlodích. To jsou ty supertankery, které jsou nejvíc znečišťující okolí. To jsou ty ohromné lodi, které převážejí miliony tun ropy, a nebo ty ohromné kontejnerové lodi, těch je 6 tisíc. Těch ostatních lodí, ty jsou také samozřejmě škodlivé, ale tyhle ty škodí nejvíc. A řeknu, proč ty tankery? Protože ty tankery, když převážejí různé typy ropy, protože to ropa je má různé typy, tak se musí vyplachovat a pouští se to všechno do moře. A navíc tyto lodě jsou vybaveny těma nejvýkonnějšíma motorama, který sežerou i dehet. Proto taky čmoudí mnohem víc. Takže těchto těch super škodlivých lodí je zhruba 6 tisíc. Těch 60 tisíc lodí je všech dalších. Tak, další to tady píšel, že mu přišel před dvěma dny dotazník s takovými otázkami, zda bych souhlasil s omezením dodávek vody do domu v době sucha a byl pro zavedení zelených zón ve městech a okolí, kam by byl zákaz vstupu veřejnosti a podobné dotazy. Domnívám se, píše Jirka z Pardubic, že už sondují, co vše si trubci v ČR nechají líbit. Co myslíte? Když vidíme výsledky voleb a ignorantský přístup Pěšiny. Díky, Jirka Pardubice. Tak Zdenku, co říkáš k tomu, že už sondují, zdali by lidi byli ochotní nechat si omezit dodávky vody? Tak já zatím vidím zase ekonomický zájmy, jo, protože samozřejmě jednou voda je, pak zase voda není. Abych se správně vyjádřil. Prostě oni chtějí, je to podobný jako s těma autama, na ty autobaterie, kde, jak si správně Vladimír říkal, tak oni chtějí vlastně tím zabránit tomu cestování, tomu pohybu těch lidí. Svobodě lidí, ano. Ano. A tohleto s tou vodou, to je v podstatě něco podobného. Ano, je to tak. Tak, než se vrátíme k další otázce, tak mému telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, Pavel Valenta. Dobrý večer, zdravím Zdenka Chytru a pana Kapala taky. A já bych se chtěl, mám takový dva docela, jsem se dočet na německém tisku, že oni přišli na to, že riziko rakoviny ze šrotu z větrných turbín, že tisíce větrných turbín stárne a že je třeba se zabývat o tu ekologickou likvidaci, a zjistili, že ty pozůstatky z těch turbín jsou srovnatelné s asbestem, který způsobuje rakovinu. Tak to je za prvý, takže mají obrovský, gigantický environmentální problém. A pak za druhý jsem se dneska dočet, že v Berlíně jako je velice obtížné pro mladí lidi
a pro lidi s nízkými příjmy nejít na trhu s bydlením byty. A teďko vláda celou tom nic nedělala. A najednou vyšel článek, že budou zřizovat v Berlíně 10 nových ubytovacích center. Každý by mělo být s kapacitou 300, pro 300 uprchlíků. A bude to teda pro migranty. Tato centra budou na základě speciálního opatření na výstavbu uprchlických center budována velice rychle. A ta doba horizontu vlastně oni vydávají za to, že by se to mělo potom použít pro seniory a pro studenty. Jo, což jsem se jako poměrně tomu zasmál, protože byl v poznámkách, co tam reagovali lidi na to, tak říkali, no to tam potom bude muset přijet asi demoliční četa s nějakou koulí a rozbít to, protože to tam nebude absolutně k bydlení. Tak jestli o tom něco víc, Deník, teda. No, děkuju moc krát a nashledanou. Ano, tak ty zprávy jsou samozřejmě tak, jak byly teďkom předneseny, protože já jsem ty zprávy četl taky. Ta bytová situace nejenom v Berlíně je naprosto katastrofální a je pravda teda, že tady se staví byty, nebo řekněme ty celý vlastně činžovní domy, tak se staví pro účely vlastně těch migrantů. Ono, tohle to není nic, co už by Německo tady nezažilo, to se dělo i v 60. 70. letech, když sem chodili hodně Turci jako pracovní síla, když tady byl nedostatek pracovní síly, ale pozor, oni ty zákony jsou tuším platný tady v Německu i do dneška, že takovýhle byty, které se vystavějí státní a jsou teda za účelem ubytování, řekněme, přistěhovalců nebo uprchlíků, tak jsou poskytovány k tomu bydlení jenom na dobu určitou a po tu dobu by si měli tedy ti, řekněme, migranti, uprchlíci nějakým způsobem integrovat, zapojit se do pracovního procesu a najít si svůj vlastní byt. Jo, v jednoduchosti to takhle bylo nastavené. Ovšem my se dneska tady potýkáme s úplně jinou situací, protože se tu potýkáme s úplně jinou sortou lidí. My se tady potýkáme s migrantama, kteří sem jdou s tím, že tady v podstatě nikdy žádný, nebo většina z nich, nikdy žádný hodnoty vytvářet nebudou a v podstatě zůstanou závislí na tom, na těch sociálních systémech. A je jasný, že takovýto lidé prostě člověk potom nedonutí se integrovat, natož si najít práci a natož si najít i vlastní bydlení. Takže to je ten velký rozdíl právě. A ještě k tomu jenom dodám, že teď, já nevím, kdy to bylo minulej týdny, pár dnů dozadu, pan Seehofer prohlásil, že požaduje, aby Německo přijímalo každého čtvrtého uprchlíka, který přistane nebo který připluje z lodí nebo ho přivezou ty neziskovky do Itálie. Každého čtvrtého. Takže samozřejmě to Německo to se zaplavuje dál. Ono se to trošku zpomalilo od toho roku 2015, ale to neznamená, že to neskončilo. To kontinuálně pokračuje samozřejmě dál. A ty tlaky, jak už Vladimír ve vysílání dneska zmínil, na to přerozdělování samozřejmě z Itálie, díky tomu, že Salvini teďkon je pryč, tak ty přístavy tam, oni, tuším, ještě nebyl ten článek nebo paragraf 100, který Salvini vydal, zrušený, ale i přesto tam ty lodě přistávají a prostě ti migranti tam připlouvají. Takže jako ta migrace, ta bude pokračovat z té Libie a z Afriky dál a dál a tyhle ty problémy tady budou, dokud se prostě ty hranice jednoho dne nezavřou. Jenomže to už je pozdě. No už je. Tady podle sociologů z některých, dokonce o tom psal jeden sociolog ze Spojených států, který Evropu varoval s tím, že západní Evropa už překročila bod návratu. To znamená, že už v západní Evropě je tolik těch islamistických migrantů, že už je odtamtud nikdy nikdo nedostane
a díky tomu, že je tam veliká ohromná natalita, takže už se v podstatě ta západní Evropa nedá zachránit. A podle sociologa Petra Hampla by se to dalo zachránit jedině, kdyby tam vznikly opravdu občanské války a vydobili by si v těch státech rozdělení těch států na evropskou a muslimskou nebo imigrantskou část, jenomže to by se tam museli asi postavit podobné ploty, jako staví Trump u Mexika, a stejně si myslím, že by to nebylo nic platné. Takže bohužel politika západních států Evropské unie, ale i našich politiků, tak je sebezničující. Bohužel to tak. Ano. Tak ještě se vrátím k Jirkovi z Pardubic, který nám tady dodává, že v Radě Evropy jsou jako pozorovatelé i státy, které nejsou v Evropské unii, například ano. Švýcarsko, Mexiko, Kanada, USA, Vatikán, Japonsko a Izrael. Takže Švýcarsko má zvláštní statut. Švýcarsko, ač není členem Evropské unie, tak má všechna práva a povinnosti jako ostatní státy Evropské unie a stahuje se na něj například i Schengen. A má právo hlasovat. Na druhou stranu ostatní státy, ty pozorovatelské, tak ty nemají právo v té Radě Evropy hlasovat. A samozřejmě jsou tam jenom, aby viděli ten cvrkot v Evropě. Co ty na to? Ano, ale tady je ještě jedna důležitá věc. Ty pozorovatelský státy, tak oni jenom nepozorují, že? Oni samozřejmě se můžou nějakým způsobem i podílet na, řekněme, na tvorbě těch různých materiálů, hlavně teda těch lidskoprávních. A tady bych chtěl upozornit například na Kanadu, která teda jako s tím liberalismem je opravdu jedna ze zemí na špici. Mimochodem Trudeau, ten teďkon teda, co zasel, to si sklízí, protože tam už ta hyperkorektnost dospěla do takového, do takových, řekněme, rozměrů, kdy on sdílel nějakou fotku, nebo se objevila nějaká fotka, kdy on za mlada se vlastně oblík za nějakého černocha s turbanem na hlavě, teď se za to strašně omlouvá, jo, přitom Trudeau je naprostej liberalista, řekněme, ten úplně toho nejradikálnějšího rázu, takže oni samozřejmě gender a tyhle ty věci, které potom obsahují takové smlouvy, jako Istanbulská úmluva, oni do toho hovoří, oni se samozřejmě na tom taky mohou podílet na té tvorbě, i když třeba nejsou uvedení. No a potom to prostě v té Evropě vypadá tak, jak to vypadá. A z toho jasně vidíme, že se nejedná to zničení Evropy jenom o evropskou záležitost, tím zničením myslím islamizace, protože si správně řekl, že ti nově přišetří nikdy pracovat nebudou, oni to ani neumějí, ani nechtějí, takže se na tom podílí opravdu celý svět. A jako cíl si vzali Evropu. Nehledě na to, že Kanada, o tamtud taky už utíkají lidi. Jak se utíkalo dřív za svobodou do Kanady, tak z Kanady dneska utíkají lidi pryč většinou do Spojených států, kde přece jenom díky Donaldu Trumpovi to šílenství migrační trošičku omezili. Tak to není jenom migrační šílenství, to je právě i to šílenství v těch takzvaných pseudolidských právech, protože samozřejmě jako to, aby člověk nemohl někoho skritizovat, když se chová nějak nepatřičně a tak, jenom protože se bojí tím, že má ten dotyčný prostě jinou barvu pleti, toho, aby nebyl perzekovaný za rasismus a tak dále, to zažíváme všude. Jo, to zažíváme všude. A to všecko je prostě propojené. Ty ideologie, ať už genderová ideologie, ať už multikulturalismus jako ideologie, ať už homosexualismus, ať už prostě my jich tady máme dneska tolik, že to je jedna ideologie na druhou. A prostě čím víc oni tyhle ty ideologie protlačují do společností,
tak tím víc ta společnost potom samozřejmě trpí a prohlubujou se tam ty propasti i mezi těma lidma jako takovýma. No a teďka si, Zdenku, představ, že ve univerzitě San Diego ve Spojených státech tak měla tým, vědecký tým, vypracoval studii o tom a přednesli to jako v kongresu, že pedofilie není sexuální úchylka nebo deviace, ale sexuální orientace a že by se jako taková měla zařadit do právního řádu s tím, že pokud by ty objekty těch pedofilů nebyly nuceni násilím, takže by bylo beztrestné. A pokud by s tím souhlasili s těma těma nápadama tady už v 70. nebo v 80. letech přišli zelení tady v Německu. A nicméně teďkon je tohleto téma hodně, hodně žhavý, už jenom díky tomu důvodu, že i sama Světová zdravotnická organizace WHO se zasazuje právě o to vyřadit pedofílii ze seznamu deviací a zařadit jí mezi sexuální orientace. A samozřejmě u nás potom v České republice toto požaduje lobbystická skupina Česká ženská lobby, která mimochodem stojí za přijetím Istanbulské úmluvy a nyní tlačí na to, aby byla ratifikována. Takže to, co se týče pedofilie, je pro mě něco naprosto neakceptovatelného, neuvěřitelného a tady je jasně vidět, kam až ty politický a zájmový struktury, tyhle ty opravdu liberálně progresivní, tyhle ty nebezpečný, radikální, liberálně progresivní struktury zasahují. Že oni nejsou jenom napojení přes výbory na ty vlády, parlamenty a tak dále. Že neovlivňují jenom řekněme rozhodnutí ústavních soudů a díky tomu, že si protlačili přes politiky ty různý změny zákonů nebo nový zákony, ale že oni už se dostávají i do takových organizací, právě jako je Světová zdravotnická organizace, jako je Rada Evropy právě zmíněná, že jo, jako jsou prostě i nadnárodní instituce různých směrů. Teď to vidíme právě i na tom klima šílenství, jo, je to prostě všecko propojený a já říkám jedno, ten boj s tímhle ctím bude ještě, s těma dle ctěma bude ještě hodně, hodně těžký a hodně dlouhý. Ano, je to tak. Takže další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Honza z Prahy. Já nepochybuji, že pan Chytra je, jak bych to řekl, dobrý člověk, protože jsem si přečetl na serveru Demokratikon, že demokracie si zaslouží ochranu před extremismem. Demokratikon, pan Hřebenář, no, ten mě miluje. Chudáci lidi, kteří uvěří tomu, že se musí za demokracii bojovat, protože demokracie je o diskuzi a vidím, že nastavujete jim opravdu dobře zrcadlo, fandím vám, ale mám takovou připomínku pro vás, možná i otázku, jak z toho ven. Myslím si, že pokud budete, je to i otázka, pokud jakoby si uděláme svoji vlastní, ne stranu politickou, ale svoji vlastní organizaci, kde se budou dodržovat hodnoty pro člověka a bude se uznávat já, ale ne takový já, aby byl člověk rozdílný, ale v rámci přírody, tak že bychom s tím byli schopni částečně i proti tomu bojovat tím, čím jsme jako já, jo. Je to takový jako složitý to takhle nastavit, ale já bych to udělal rád, jo, ale bojím se, že oni by mě normálně zabili, odstranili, znemožnili, nebo takhle. A jinak bych chtěl jenom upozornit bacha na to, co ten mainstream nastavuje, protože pro nás nebylo důležité říct, co je pro nás největší bolístkou a co nejvíc lidem vadí a to odstraňovat. A v tom se teďka třeba já řeknu, největší bolístku je pro mě Transparency International, která vlastně z lidí dělá opravdu hloupí lidi a nastavuje našemu strojírenství a ostatním porohy na hlavu, protože vy, když chcete nějaký produkt vyrobit, tak se vyrábí na cenu, ne na tu přidanou hodnotu produktu. Nevím, jak je to ve světě, jestli to pan Chytra ví v tom Německu,
ale tam ten produkt musí mít nějakou přidanou hodnotu. U nás je to o nejlevnější ceně a my jsme prakticky nekonkurenceschopní i díky tomu. Uh-huh. Tak tady je to, já si myslím, že v Německu je to hlavně o kvalitě, no, která teda upadla. A jenom k tomu, já se zase vyjádřím ještě k tomu Transparency International. Musíte se podívat, kdo to založil. Kdo založil Transparency International? Mně stačí, že to bylo před rokem 2000, takže tam vím, že je všechno špatně. Byl to jeden ze systémů v takzvaném New Age, který vymysleli nový světový řád, nebo ti konstruktéři nového světového řádu, globalisti, chcete-li, a já na rozdíl od jiných tvrdím, že ten nový světový řád tvoří ti nejbohatší bankéři světa. A jejich, ano, je to možné. Jejich v podstatě zaplacení odborníci. Tak. A Transparency International je jejich dítě, stejně jako Greenpeace, a mají zasévat všude po světě, kde se etablují, rozkol, rozvrat a chaos. Jak vidíte, jenom, tak se jim to draží. Pardon, zareaguju. Já studuju marketing trošičku, ty nákupní trichtýře, jak se člověk snaží nakupovat. A Transparency International se podařilo to, než aby si lidi vybrali slušnou firmu, která má zkušenosti, takže ty lidi si sami vybírají produkt a pak na základě svého výmyslu si hledají řešení a teprve pak si poptávají firmu. Hmm. A to v podstatě likviduje konkurenceschopnost naší republiky. Ano. Uh-huh. Takže, a mají to hodně dobře vymyšlený. Ano, jenom potvrzuje ta má slova. Tak jo, nashledanou. Dobře, díky moc za dotaz. Já bych se vrátil ještě na ten začátek toho telefonátu. Tam padla otázka, jak proti tomu bojovat. A já v podstatě na to mám odpověď konstantní a jedinou. Bojovat proti tomu se dá dvěma způsoby, které by měly běžet současně ruku v ruce spolu. A v podstatě ona to tak dělá protistrana. A to, že by se mělo bojovat, řekněme, tou občanskou cestou a potom tou politickou cestou. Že by tady měly být prostě organizace, spolky různý a tak dále, který si vezmou za svý nějaký téma a to prostě rozeberou. Bohužel my místo toho, aby jsme vymýšleli témata nová, taková, jak by nám třeba, co by mohla pomoct vůbec celý společnosti nebo státu, nebo nevím, jak bych to líp řekl, tak my tady bohužel dneska máme teda v rámci těch spolků věci řešíme, které spíš poukazují na přicházející nebezpečí, na přicházející problémy a které se spíš zabývají tou otázkou něčemu spíš zabránit, jo, než inovovat. A ta druhá cesta je ta politická, kde vlastně ti politici samozřejmě, kteří mají ten stejný, řekněme, kteří mají ten stejný takovej proud, jako ta občanská společnost, jak se tomu říká, zastoupená těma různýma spolkama, ale to nemusí být jenom spolky, to můžou být i alternativní média například a tak dále, jo? Do toho patří všechno. Tak ti politici by potom nějakým způsobem měli na tu práci těch různých spolků reflektovat a měla by tam probíhat nějaká vzájemná minimálně komunikace nebo spolupráce. A potom by to šlo mnohem jednodušejc. A to je pro mě takovej jedinej, řekněme, způsob, jak z toho ven. Protože já tady jiný důvod nevidím. Možná, že Vladimír má na to jiný názor. Vladimír, jestli ty bys se k tomu nějak vyjádřil. Ale doplním ho, nebo respektive rozšířím. Mm-hmm. Za minulého režimu se dělal samizdat. Samozřejmě jsme nemohli to nikde inzerovat, takže jsme to dělali formou tichý pošty. Já jsem měl dobrého kamaráda, měl jsem jich 5, tak jsem jim dal nějaký výtisky,
toho samizdatu, a dal jsem jich víc. A oni to dali zase svým dobrým přátelům, 5, 6, o kterých byli přesvědčeni, že je neprásknou té policejní moci. Uh-huh. A tak se ty informace tou tichou poštou rozšiřovaly. Dneska jsme v situaci, kdy alternativní médium, jako je třeba Svobodné rádio, tak oslovuje tisíce, desetitisíce lidí, ale je to pořád málo. A proto bych žádal, abychom touto tichou poštou, která se osvědčila za minulého režimu, pokračovali i dál. Každý máme, a to je prosím sociologicky zjištěno, na 50 známých. Z těch 50 známých je 10 známých, kterým můžeme věřit. Těm budeme informovat, hele, tady poslouchejte tohle, tohle, tohle. A když se to podaří u dvou, tak takhle bude narůstat ten počet lidí, kteří budou informováni. A jakmile budou informováni, tak potom nastoupí to, co se říká Zdenku, ty, že se budou zakládat spolky a ty nebudou protestovat a popisovat to, co se děje. Spousta alternativních vlastenců ve všech svých vystoupeních popisuje, co se děje, ale to všichni víme. Mm-hmm. Ale kdo z nich přijde s návrhem řešení? A právě proto by tyto spolky měly soustředovat ty lidi, kteří by vymýšleli ty návrhy těch řešení, seznamovali by s ním politiky, který by to měli prosazovat, a hlavně ten politický, volit jenom strany, o kterých víme, že budou zastupovat a bojovat za lidi. A ne, tady třeba ANO. Tak já mám, včera nám tady pan Martin Koller řekl, že se už Andrej Babiš delší dobu snaží, protože už toho má plný zuby, prodat celý Agrofert za spoustu miliard a někam s rodinou utíct a užívat si někde, já nevím, nějakém ráji na Novém Zélandě nebo kde, já nevím, užívat si života. Už, ale že se mu ten Agrofert nedaří prodat. A tohle to ty lidi nevědí. Oni mu pořád věří. On nám dá 900, říkají důchodci. Ale že se neustále zdražuje, že on nedá žádných 900, tady se tak zdražuje, že podle zákonů, které byly přijaty dávno před Babišem, tak ta inflace tvoří, ta valorizace povinná ze zákona, tvoří 700 korun na nějaké drobné. Takže on přidá oproti zákonu pouhé 200. Ale řve, že přidává důchodcům 900. Ale že jim 1500 sebere například vyšší cenou za teplo, za elektřinu, když to může regulovat stát, to už ti lidé nevědí. A to je potřeba říkat. Tak to je, řek asi já. Ono je to hodně podobný i tady v Německu. Hodně podobný. Tak, tady jenom konstatování a otázka. Souhlasíte, že žijeme ve velké mediální lži a lidem je to většinou jedno? Ptáme se, proč je to lidem ukradený a nepoužívají mozek? Díky, Michal z Brna, co na to říkáš? Tak odpověď je úplně jednoduchá, protože většina lidí neřeší celospolečenský problémy. Oni se mají dobře, oni se najedí, oni si dojedou na dovolenou, oni jdou do práce, z práce a v podstatě jsou spokojení, nic jim nechybí. A tohleto se týká tý větší nebo tý nadpoloviční části té společnosti. Jo, samozřejmě když člověk jako nemá potřebu řešit nějaký problémy, tak je prostě neřeší. A ani ho nezajímá, co se kolem něj děje. Jo? Oni se začnou zajímat teprve až potom, kdy přijde právě nějaký problém, například v podobě nějaký finanční krize. Ano. A dotkne se to jich samotných. Tak teprve potom oni to začnou řešit. Přesně a přesvědčit člověka, který se prostě ne nezajímá, ale zajímat nechce, je nadlidský výkon. My to za ty 4-5 let, nebo aspoň já, ale Vladimír, budeš mít asi podobnou zkušenost, tak my to víme velmi dobře, jo? Protože lidi naopak těm, kterým se, to řeknu jednoduše, daří dobře,
neřešíte na, nebo nemají potřebu řešit nějaký problémy, tak ti leckdy na tu celospolečenskou problematiku, o který nevědí, reagují dost, řekněme, nepřístupně, leckdy až agresivně. Protože oni si to ani nechtějí připustit, ano, že se něco děje, ano, že něco není v pořádku. A to je celý ten problém. Samozřejmě, kdo na tom nese vinu? No, nesou na tom vinu mainstreamový média a hlavně ty veřejnoprávní, protože ty utvářejí ten obraz názorový v té společnosti. Tak já bych jenom dodal k tomu velice krátce. Všichni ti lidé, kteří jsou agresivní, tak se s tím nesetkali. Ano. A mě řekl jeden pán ve vesničky, kde má 300 obyvatel. Vy tady furt křičíte o migrantech, já jsem tady neviděl ani jednoho. No bodej by jo, o tyhle ty vesničky, takovýhle malý, oni nemají zájem, oni musí jít do měst. Ať se jde podívat na Václavák, do Prahy, na Staromák. Tak, teď tady mám, protože už je hodně hodin, poslední SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Děkuji za skvělý pořad a za důležité informace. Měla jsem tu možnost být se svou dcerou na pochodu pro rodinu a měla jsem tu čest podepsat petici proti Istanbulské úmluvě. Mrzí mě, že tam nebyl ani jeden politik z SPD. Cestou na Palackého náměstí jsme na spodní části potkali skupinu asi 10 migrantů z batohy, kteří zrovna přicházeli k muzeu a lezli drze na vystavovanou železnou motorku. Řekla bych, že to byli ti, co berou dávky v Německu a přijeli se bavit do Prahy. Mimochodem, kopírují letáky o Istanbulské úmluvě a budu je roznášet do schránek. Pavlína. Tak, Zdenku, já bych jenom řekl o tom SPD. Já jsem se o to bavil s Tomiem Okamurou. SPD mělo přesně na tu sobotu velkou akci na několika místech republiky. Konkrétně Tomio Okamura někdy už v minulosti říkal, že na tom pochodu byl, ale tuto sobotu, co se konala tato akce, tak měl velké setkání s voliči nebo s lidmi v táboře. Bylo tam, říkal, že tam byl ohromný zájem, ohromné množství lidí, proto tam nemohl jít. Jiří Kobza, který je z Prahy, tak ten byl na zahraniční cestě, právě byl v Náradě Evropy, jinak by tam byl. A ostatní byli, někteří byli na Dukle, protože se připravovala vzpomínková akce na Dukle, tak tam byli a byli i jinde v krajích. Takže z těch vrcholných poslanců SPD tam opravdu nebyl nikdo, ale nebylo to s tím, že by to chtěli ignorovat, ale byli zkrátka jinde. Takže to je... No tak ono je toho na druhou stranu hodně, co se teďkon děje. A je pravda, že člověk nemůže být všude. Já sám osobně taky nemůžu být všude. A ono samozřejmě bude těch příležitostí ještě mnohem více. Konec konců tato akce se koná každý rok, takže... Takže minulý rok říkal Okamura, že tam byl a měl projev. No tak. Takže já jsem se s ním o tom právě bavil, protože už v úterý, když tady vystupoval u mě na studiu Beta, tak se ho lidi ptali. Tak a co se týče těch migrantů, paní Pavlína má asi pravdu. Já mám informace s Děnkou o tom, že jsem ty autobusy, co jsem ty flixbusy, co jsem vozí ty migranty, tak to jsou lidi, kteří jsou registrovaní v Německu, ale protože se tady žije levněji a dostávají tady v podstatě ubytování, takže oni si jezdí pro dávky do Německa a tady si je utrácejí a tady si v podstatě dělají bordel. Jako co já vím z osobní zkušenosti, tak ty Flixbusy, protože jsem s něma ještě donedávna v podstatě velice často několikrát do měsíce jezdil do Prahy, tak samozřejmě, že oni hlavně jezdí na ty víkendy do Prahy, ano. Ano. A je to úplně tak, jak ty říkáš. Oni tady dostanou ty dávky, tak si koupí za těch, já nevím, 20 euro tu jízdenku na ten Flixbus, no a jedou si užít do Prahy a v neděli zase
táhnou zpátky domů, jak se říká, ano. Nebo do Německa. Já jenom tady ještě k tomu takovou malou poznámku jsem mluvil teďkon s jednou kamarádkou tady Němkou, ona byla poprvé v životě v Praze minulý měsíc a ona mi říkala, že Praha teda jako krásné město, historický a tak dále, ale z čeho byla v šoku, tak právě přes den, že to jako je v pohodě, že jako všecko se jí tam líbilo, ale jak se setmělo, takže naprosto byla v šoku z toho, že v tom centru té Prahy byli prostě všude mladí, hlavně teda Němci, plus teda další tyhle ty i přistěhovalci z toho Německa a tak dále, a že ale i Angličani a to, a že v té Praze je v noci opravdu tak neskutečný bordel, ano, ano. Ale vysloveně bordel, kdy prostě tam zvracej a ožeralí jsou a že z toho byla zklamaná, jo? Že z toho byla, říká, mi říkala, no já jsem na to zvyklá z Berlína, ale teda Prahu jsem si představovala jinak. Jo, takže to je jenom takový obraz, aby posluchači taky věděli, že ta Praha opravdu už je takový taky hnízdo. No. Tak a úplně na závěr pro tvou informaci, Zdenku, já jsem tady žádal, a znovu to opakuji, naše posluchače, aby si po celé naší republiky všímali, kde se objevují nové a další kebabárny. Ano. Protože pod kebaby si zařizují pouze muslimové. Nikdo jiný. Oni ano. By jinak někomu jinýho by to snad vypálili. A podle našich posluchačů, tak už se to i dostalo na severní Moravu, do 4000ového města, kde se otevřela kebabárna. A je to všude. A právě na problému vzniku těch kebabáren, kde prodávají ten kebab, tak podle toho vidíte tu míru islamizace České republiky. Tak všude tam, kde jsou kebabárny v uvozovkách, to říkám, tak všude tam lze počítat s tím, že se tam tvoří paralelní společnosti, pomalu, ale jistě. Protože muslimové vám nebudou jíst žádný potraviny, které nejsou podle těch jejich halal předpisů. A to je přesně ono, takže jak pište mi dál maily, budu je číst vždycky v pondělí, kde všude jste zjistili, že je kebabárna. Já jsem například viděl novou kebabárnu, tak nevím, jestli je nová, já jsem si možná nevšiml, ale je nová kebabárna už i tady na Kladně. Jo, takže jsem si možná nevšiml, ale pište mi to, kde je, u vás uvidíte a hlavně odkud, protože oni se soustředují na ty velká města. Takže to by bylo tak. Asi ode mě vše, Zdenku. Ode mě je to taky vše. A já, jak jsem říkal, tak zítra se pokusím dostat na ten pochod pro život tady v Berlíně a když tak nějaké informace poskytnu dál. Jasně, a my se budeme těšit za 14 dní opět naslyšenou na vlnách Svobodného rádia. Taky naslyšenou. Loučím se s tebou, Vladimíre, s Svobodným rádiem a s posluchači. Já ti přeju, aby si se rychle uzdravil, protože ono to teďka řádí, mě to taky trochu postihlo, tak aby si byl fit a mohl si získávat pro nás tyhle informace a do tvý práce ti přeju hodně, hodně úspěchů. Děkuju. A budu se zase těšit na viděnou. Zdenku, měj se moc hezky. Taky. Vážení přátelé, s vámi se taky loučím a přeji, aby se vám další pořady Svobodného rádia i dnes líbily a potom zase vám přeji dobrou a klidnou noc. Písničku a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Dobrou noc ze studia Beta.